Ve středu 1. června 2016 vycestovali seniori Hošťálkovic na jednodenní zájezd na Frýdecko Místecko. Zájezd byl organizován klubem seniorů Hošťálkovice za podpory městského obvodu. Tentokrát se stal jejich cílem závod na výrobu známého medovníku Marlenka, zámek ve Frýdku a prohlídka frýdecké baziliky. V dopoledních hodinách absolvovali seniori exkurzi do zámku na výrobu medovníku v Lískovci u Frýdku Místku. Z pochopitelných důvodů zde není dovoleno pořizovat obrazové záznamy. V přijímací hale seniori vyslechli výklad a zhlédli video k historii podniku. Poté u kávy ochutnali sladké výrobky, jejíž hlavní surovinou je, samozřejmě kromě mouky, med. Proskleným koridorem pak nahlédli do procesu výroby medovníku, která od ruční výroby během krátké doby přešla na výrobu strojní. Než se vydali k dalšímu cíli jednodenního výletu, občerstvili se obědem ve stylové restauraci penzionu Hrad. Po obědě zamířil zájezd do Frýdeckého zámku. Mezi lety 1327 až 1339 úsilím knížete Kazimíra I. je na vyvýšenině nad řekou Ostravicí vybudován nejdříve hrad s městečkem. Ten byl v průběhu staletí přestavován a zřejmě na přelomu 16. a 17. století došlo k renesanční přestavbě hradu v zámek. Závažnou událostí pro zámek i město byl velký požár města v roce 1688. Předpokládá se, že na zámku došlo ke zničení střech, dřevěných konstrukcí i nábytku. Po požáru byla krátce na to vystavěna hlavní věž. V 60 minutách si účastníci zájezdu prohlédli tzv. Zámecký okruh. Prohlídka začíná v rytířském sálu s vystavěným pískovcovým krbem a s 35 obrazy erbů majitelů zámku. Řada exponátů na prohlídkové trase však nepatří k původnímu mobiliáři. I tento zámek, jako řada našich jiných památek, prodělal léta slávy i úpadku. K posledním majitelům Frýdeckého zámku patřili Habsburkové. Těm byl zámek zabrán v takzvané nucené správě. Byl využíván jako sídlo různých úřadů, později jako ředitelství státních lesů i byty zaměstnanců. Roku 1960 je do zámku přestěhováno muzeum, které začíná s jeho postupnou obnovou. Významné bylo v 60. letech 20. století zřízení dodnes užívané obřadní síně ve východním křídle zámku. Z mnoha oprav posledních let stojí za zmínku třeba velká rekonstrukce rytířského sálu v letech 2001 až 2003 nebo rekonstrukce obrazu v kapli svaté Barbory z roku 2010. Již zmíněné muzeum Beskyd nabízí 5 stálých expozic s řadou krátkodobých výstav a kulturních akcí. Prohlídka byla zakončena návštěvou stavby ledovny pro uchovávání potravin, která vznikla snad už v době renesance v přilehlém parku, který je připomínán spolu se sady s domácím i exotickým ovocem už roku 1580. Autobus se pak s účastníky zájezdu vydal z Frýdeckého náměstí k bazilice navštívení Panny Marie, tedy poslednímu cíli odpoledního programu. Základní kámen baziliky navštívení Panny Marie ve Frýdku byl položen 4. října 1740. Její výstavbu však protahovaly slezské války mezi Rakouskem a Pruskem a tak samotný chrám byl vysvěcen až o 19 let později v roce 1759. Dvojice průčelních věží, které se staly dominantou Frýdku i celého kraje, byly dokonce dostavěny až v průběhu 70. let 18. století. Bazilika je významným a známým poutním místem našeho kraje. Její nádherné interiéry stojí za prohlídku.
Kolem baziliky byla pořízena zděná křížová cesta se 14 zastaveními. Po prohlídce této části areálu kostela se vydal zájezd na zpáteční cestu. A ty vyhrožuješ, že? Ne, příští den se zase.